Dobrý, tak můžem. Vše se to nahrává. Kraj dveře, klidně. Neumírám. Ne, neumírám. No, tady to je čistý. Ty vysoký levely. Čeká, tady je někde bomba. Tady je. Já to slyším. Takže třeba u toho. Pozor, u té strany. Na té zdi. Na levo. Na tom rohu. Bude ještě víc. Tady bacha, já už ji vidím. Počkej. Dobrý, jsem dal si. Jednou tady. Pak. Vole, jak to, že nebylo vidět. Takový specialisti, že? Plné komando. Kolik bomb tady? Tak bude ta tady, tady, nula. No má. Tam je cel... Jo, když jsi sundal tu C4. Na pravo jeden. Díky. Bacha, budu střelit do těch dveří, jo? No už tam. Bacha. Nebude, není v si. Kde je hasiče? Tam je. Hostage secured. Extract the hostage. Máme je, jo? OK. Hostiles approaching. Keep the hostage safe. Počkej, já tam hodím tu. Tak já jsem umřel. Za autem tam ještě jeden, nalevo, jeden. Za autem, jo? Za autem, jo. Počkej, já tam hodil... Znám to v tom mapu. Už to má za sebou. Dobrý, OK. Jo, jo, už může jít si rukojmi. Dobrý. Nice, hoši. Jsi luxus. Tuto mapu jsem ještě nebyl. Teda mapu. Dneska hrál jako v té NX. Spíš te... Tyto teroristy jsem ještě nebyl, ne? Mapu už já. Vypadá to luxusně, ty jo. Já jsem na první. Na 1369, jo. Kolik já mám? 1212, nejmí. Tak. Co mám dát? Opakovat tuto misi, ohodnotit tento zápas. Na, počkej, necháme to dovést. By nám to mělo dát další misi, ne teďko? Mhm. Super, já to je bolec na druhém místě. A jo?
můžu mít teachera. Ty, jak si to změnili hnedka? Ty už máš teachera, Clayton, jo? Jo. Ty šmejde. A střih pětistavku. No to já ještě ani nemám jinou pětistavku, buď v klidu. Já mám 2500, další. To máš dobrý. A škoda, že tady není žádná mapa, víš, aby si věděl, kam máš jít. Jak prostředním kolečkem máš většinu odbou těch věcí. Co mám prostředním kolečkem? Třeba odbouchnu ti ti zdi. Čím rozbíjíte ty zdi? Ale musíš mít ty bombičky takové. A sakra. A do prčic. Já blbou. Pusy. Shit, shit, shit. Na rozhledku. Pusy, jak pojď jim uzdravit. Jdu, počkej, kde seš? Na začátku. Úplně na začátku. Jo, protože jsem skočil. Počkej. Na mě vběhl atentátník. Jo, vydržte, já jdu oživit Clayton. Yeah. Se fakt povedl. Oživení F-kem. Shit, ne! Blbé futra! Oh my god. Dobrý, jsme tady. Jo, bože, to už jsme jenom tři, jo? Někdo umřel. Jo, já jsem se nemohl trefit do futer. Takže jsou dva typy za štítem. Tady za rožkem, no. No ještě jeden hned napravo, za tou zdí. Dobrý. Dostali, dobrý. Tady v té místnosti je týpek. Dva tam jsou. A ještě za štítem vlevo je jeden. Vlevo? Dobrý, jdete. To jsi zdrho. Tady toho jsem... Tady je tuhej. Dobrý, já jsem je zabil tady ty dva. Počkej, já si přebiju, jo. Dobrý. To mi bomba. Kde? Tam, na to je dobrý hatcher, ty bombičky. Jo? Je, on těma bombičkama zničí všecko elektrické. Počkej, já tam hodím grana. Jo, ale potřebuji oživit. Macha grana. Já už tě... Dobrý, ještě oživu. Oživuješ, jo? Díky. Dobrý. Musíš něco říct, já to nevěděl, že jsi oživit. Bombičko slyším. Ale to je super. Co? Ale ten teacher, ten je super, že já můžu, když to odhodím, ono se to hned tady těma bombičkama. A já už nemám žádný EMP granát. Tam byly třeba C4. Sorry. Oh, dobrý flashback. Dobrý. Flashbacku. Přebijím, jo, počkej. Jo. Dobrý, tady taky nikdo není. Tam neprojdeš, myslím. Jo, a ten Bridge Church, Clayton, co máš, tím odpaluješ zdi. Jo, ale
Počkej, já už nemám Bleach Church. Máš tři. Ne? Já ho mám. Dvakrát, ne, já ho mám. To je, máš, že? Máš třikrát takové ty... Gčkem nebo kolečkem ne, to odpaluješ. A co mám odpalit? No, to já vím, že... Tady tu zit mám odpalit, tam je místo toho kolečko toho granát. Jo, tak Gčkem, g. To přiložíš ke zdi. A jasný. Macha klejte, já to jdu zkoušet. Ke zdi, anebo k tomu koknu, no. Jo, to jsem neviděl, že Gčkem jako to. A čím to, čím to odpálím teďko, když jsem to položil? Buď máš prostě znovu už tím jsem, samým. Já už to mám na... jo. Gčkem nebo tím prostředím. Tam je čisto, kluci. Dobrý, já jsem to chtěl jenom vyzkoušet. Jo. Dobrý. OK. Jdeme nahoru v opatrové čtyro. To rukojmí, že? Myslím, že jo. Jo. Je nic není. Nic, to je jaké. Možná v druhé budově. Musel zkusit na zeď. Já jdu kraj levou, já jdu kraj pravou. To jste šeli dolů? Jo, dole, to bude, dole. Bude bomba někde. Dole bude ta bomba. Na schodech někde. To je tady schod, tady schod. Oni to zatělávají tady ještě. Ježiši. Jsi umřel? Já jsem se blbec zabil. Já si říkám. To já jsem se vzal. Maka, pojďme. Dobrý. A teda muselo být víc výbušniny než obvykle. Dobrý. A ty jsi mi tam udělal se flashback. Musíš něco říct na ten flashback. To jsem napil já na to. Oh, wow, bacha za zádama, za zádama. Sorry. Ze zadu šli. Já jsem jí dostal. Já jsem musel pustit. Dáme to znova. Jo. Bylo hodně dobrý. Super, výzvu jsem dostal. Ty vole. Ještě mi chybí, vole. Tak. Klejtne, jak tohle mě bude bavit ve čtyřech. Takže úkol zněl jasně. Hele, a kde zjistím na ty dveře na to rozbíjení? To si tady někde vyberu? To je na sekundární zařízení. Třištivý granát, anebo tady mám omračovací granát, nic víc tam nemám. Každý to má jinak, no.
Mám jít s váma. Dobrý, to asi zvládnem, ne? Jo, aha, někdo šel. Tak já jdu vnitřkem. Jste šli druhou stranou, kouka. Počkej, nemám to hodit ty. Bacha, jsem tady před váma, jo, hoši. To jsi nemusel. Ach ne. Tuhle. Půjdem. Přemístili se. Jo? Ne. Tady kam chodzajmu. Jo. A jo, tady. A dáme G-čku. Počkej, já tam hodím ten, vidím už, už jsem tam viděl pár těch. Klejte, ty musíš vždycky chodit na stranu, protože já když střílím třeba ze zadu, tak střílím do tebe. A já jsem šel za tebe. Jo. Jo. Přebijím. Já taky. Dobrý. Taky. OK, jdeme. Počkej, je tam bomba, jo? Dobrý. Kam jdeme teda? A tam hodím granát. Jo. Jsou tam dva, bacha, házím granát. Nechoď tam. Okay. Hej, oni jdou ještě tady odsud. Dobrý. Čus. Nazdar. Tam. Pěkně jsem to dostával teďka. Já jsem ho sestřelil potom, on byl tady schovaný ze zadu. Já jsem musel dát na nabíječku na čas. Počkej, já si přebijím. Dobrý, můžem. Nemá se vyčistit od naší patro. Au, 8 HP. Máš hodně málo, víš? Aha. Tak počkej, já půjdu teď první. Já jsem musím vždycky první rozehrát, aby mi to šlo. Dobrý, tady už je akorát zavřený dveře. Tady to bude asi čistý, někde jinam. Tady asi ještě. Ne, tady to je čistý. Není. Ok. Ne, přebíj. A věř, že tady to bude čistý, aby šel opatrovejš. Vychoze? Jo. Ale já mám tady jeden problém. Ježiši, já blbón. Povídej. Ale jak máš tady ty boty, jako je třeba ASX, DubBot, no. Erisbot, Fredbot. No. Takže jako jak si teďka rozjel toho Jerryho na DJ, takže by si takhle rozjel i ty boty, kdo na to tady dělal docela jako i bordel. Ještě jednou, já jsem tě blbě slyšel. Že jak máš tady jako ty boty, no, to jsem slyšel, no. Takže by si to rozdělil, jak chci třeba rozdělat toho DJ, je to Jerryho. No. Že bys ještě udělal takovou, že bys udělal něco z toho seskupení i pro ty boty. Jak je napravo. Jsou naproti. Já je mám seskupený, nebo jak myslíš? Jo, jak jsi teď dal toho Jerryho do jako DJ 1. Jo, to dělal Clayton, no. Tak, no tak Clayton, že by si to udělal i s těma botama. To je ten, to není na to, ale to aby prostě, aby ten jeden člověk to mohl zkoušet. Další. To je spíš pro bota, aby poznal, že může hrát ten... Takže já to mám to, oni tady pouštěli jiné píkoviny, tak... Zejména Kuba, tak jsem to musel zrušit. Jinak to tady zkouštěl každý. Kam jste šli, vole? Jo, tam.
Nice. Luxus. Luxus. Já to mám v angličtině, tu hru. Fakt jo, já mám úplně co v češtině. Já tak v češtině. Já mám zase Rust v češtině. Ten taky mám v češtině. Jo, ten, já ne. To měl být taky, to je... Já mám... To musíš kliknout. Ale... Já mám Windows 7 v češtině. Oh, jim! Jakoli to se zasal mýmu vtipu, to není možný. Tyba, já mám úroveň 2. Hele, teď si můžu něco pořídit, ne? Tam máš ty žlutý... Ty známky, vím? Známky, jo. Tak za to můžeš kupovat. Mohli bysme bránit tady, hostiče. Můžeme třeba potom. Aha. Kolik máš kose peněz? No, co to je? Jako v čem myslíš peněz? Tady v tom, v té hře, jo? Ty kartičky, no, co to je? Já myslím. Herní měnu. Hele, ještě jsem se na to ani nepodíval. Takže nevím. Já znám vždycky vybavně. A třeba tak už mám 3000. Já vůbec nevím. Dobré. O, oh, vidím, že máš to. Oh. Já si máš štít. Jdu zleva, jo? Yeah. Mám tady schody nahoru. No, máme tady nováčka, jo? Tak... Dobrý. A ten tátník tady někde. Ale on za chvilku by měl přijít. Koze. No. Ale on se přijde jeden nováček, jo, tak když je tady trošku... Tak on se tady trošku seznámí, tak když jak přivítejte, on je takovej... Jasný. On je jakovej klidnej, tak... Jasný. Ježiš, on se zabil sám terorista? Nebo co? Asi jo. Ale vy jste trefili do toho, do výbušní, že? Další sem běží. To prčit. Ježiši, pardon, to prčit. Pohodě. Oh, oh, potřebuji oživit. Jo, to ještě musím zabít. Mě došly zrovna náboje, ty vole. Taková to. Proto mi došly náboje, ne? Zrovna jsem střílel. Ale ne, ale kdyby se zkoukl, kolik ti lidí šlo pomoc. Jo, to tak. Tak to bylo Tady jsou pak schody nahoru, hoši. Hele. Já vím, kde jsou. Úplně dole možná budu. Kde jsme byli, ne? Tady budou.
Tady tudy jsme přišli, tam začátek. Je kuchyň. A je tam bomba. Počkej, tak já tam hodím. Au, jsem zabitý. Smrt jeden. Dobrý. Budu vás krajit. Tak ho beru. Hostage secured. Extract the hostage. Keep the hostage safe. Hostiles approaching. Počkej nahoru, že jo? Ne, ne, ne. Okrem. Bacha, bomba, na těch dveřích je bomba, bacha, vlevo. Tamhle taky je bomba, tady jsou všude bomby, jo? A jo, tady myslíš. Já tam hodím ten, nebo ne? Podor. Počkej, co? Pozor, zvon náma. Krej to, krej to. Bože, já mu můžu jít přímo na hlavu a stejně ho p***cím. No sláva, až ještě mu netrefím hlavu. Hele, běž, Lucky, běž vylečit toho, spač. Díky. Teď už to vypadá, že je hlavně už to dobrý. Nice. Hostage extraction successful. Načiní agent. Nice. Úspěch. Já hned dojdu, já si ho skočím. Kladě jsem to táhá. Zase vyhrál, ty vás. Krajten zase je bomby. Já zas nejmíň. A já vůbec. 96 jsem dostal. Terrorist Hunt Classic. Fuck. No, mám furt všechno zamčený, jo. No, protože my si to nemůžeme teď koupit, až budeme, až si znovu to ukončíme, tak můžeme v menu si to koupit. Vylepšení. To jsem tady. Jasný. Eliminate all of the terrorists. This is going to be a tough one. But then that's why you were chosen. To mám ještě. Ten tátník někde. Ale tak od tady si už jak s váma zahrou ten tátník. Shit! No. Čekaj,
kde? Pojďte, půjdeš mě vylečit. Jo, počkej, je tady ještě tamhle. 18 HP. Tam kde seš? Jste vylečený. Počkej, stůj, klidně. Já jsem ani nechodil nebo jo? Chodil jsi, mě jsi chodil. Dobrý, ještě já si přebiju. Oh, bacha, za dveřma tam. Jo. Počká, tam hodím granát. No, dobrý. Ježiš, já vlastně mám ten. Dobrý. Tam nic není už. Jdem nahoru, klidně. Pojď nahoru, jdem nahoru. Kluci šli dolů, tak jdem nahoru. Tam jsem hodil bombičku. Au, přebím. Jich je to strašně. Já jdu s kontrol. Au. A jí dostal odsud, ty vole. Ale tady taky slyším někoho. A budou slyšet. Jau, já jí zase dostal, ty vole. Jo, přes tu zeď. Co to bylo za fíkovinu? Já jí dostal přes zeď, buď v klidu. A jo. Po mě zavanou ten bombu. Au. Oh, potřebuji oživit, kurva. Ale mě zavanou bombu, ale... To bylo se ke mně. Tak ne. Dobrý, super. Takhle přes ty zdi, vole, šmejdi. Tady už jsme venku, vole. Jsem venku, vy jste vevnitř, jo? Počkejte na mě. Mhm. Počkej, špačku, ne. Jo. Dobrý. Možná úplně dole. Zbývají jenom tři nepřátelé. Asi zavolám hoši, jo? Jo. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Nice, neděláno. Super. Ne, čau. Už jsme doma, před kým jsme přijeli. Jo, počkej. Já jsem hned tady, hoši, vydržte chvíli. Jo. Ne. No koupit, vybrat peníze a to. Ve městě. My jsme odpočívali. Odpočívali si. Jo, protek to chodíš. To si píš. No, jen pracuji. Ne. Jako my si s tím, jo, to jo, ale nic, jako. Vídem. Vítáme
dobře. Že mi nebylo dobře. Já jdu. Ale já jdu, čau. No, mě bylo nějak, nevím, mě bylo nějak divně, tak jsem načilo. Tak. Ukaž. Bráníme. Bráníme, jo? Jo. OK. OK, OK. Reinforce the area. Hostiles regrouping. We are green. Tady toho rukujeme, jo, bráníme. Počkej, jo, tak jo. A tady ještě můžeme dát ty. Můžu to dělat laky? Já tady můžu něco nastražit Gčkem. Tohle, co to je tím Gčkem? Podívej se. To je štít do dalších kamínů. Jo, štít, aha. To je to do dveří třeba. Co? Já nevím, že jsem přišel. Já to je něco. Au, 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 au. Hele, já před něj postavím tu tůl, vole. Ten granát, co háže smoky, on dusí. To už nemám. Vlna dvě. Přebíjíme, hoši. No, vítej do klubu. Kraješ to tam, jo, Clayton? Jo. OK, dobrý. Au, au. Bukrej tuhle stranu, hoši. Dobrý, já to tady zpáčku bukrej. Já tam už zadělám. Jak jsi to zadělal, ty vole? Co? Držím. Já se dělal střílnu. Co držíš? Hele, dej si Gčko, pokud máš ten štít. Nemám. Já jsem ten štít. Ten štít jsem dal tady před něj, protože to na něj střílelo, já jsem mu dal sem před něj ten štít. Jo. Dobrý, já to bukrej tady. Ale nikdo... Zase mě to, ale vy jste mě zatrasili. Jseš tam na pospas. Vyhrál si bitvu, klid, ne? Aha, chudáte. Pajštít.
co ty sráči. The threat has been eliminated. Jsi umřel? A vyjde, že... Jo, dobrý. A jo, další vlna, takže se musím vrátit. A poslední vlna. Máme štít, no. Chcete někam hodit pletivo? Já mám pletivo. Že byste někam chtěli Yoshi. A já se počkám tady, jako že si dám štít trošičku na lepší místo. Počkej, ti sem hodím někam pletivo. Já se přátelé. Atentátní. Přes HP. Poštíta. Dobrý, počkej, stůj, stůj, stůj. Díky, díky. Dobrý. Dobrý, už by měl být mrtvý. Váš, tato někde stůl. Ale proč? Ale vůbec ani nekoukli. Jednoho jsem dostal. Oh, druhej. Dobrý, dostal jsem. Nice. Dobrý, dostal jsem. Super. Luxus. Luxus. Úspěch. Ta kavira, co mám já, ona má schopnost být tichá. Jo. Potichu, takže ona nejde téměř slyšet. Jo, zase nejmíň. Koukám. A úroveň 3 už mám, ty jo. Máš ty level. Dvě hlas, 147 jsem dostal. Kolika ty máš klidný level? Čtvrtý. Já mám třetí. Já 72. Já 56. Teď 3400 bodů, no. Já si nechávám furt to samé. Co teď, furt bráníme, nebo co to je? Teď je útok. Jo, klasickýho na teroristy. Mě zabije česky ty teroristy. Ale je to super takhle ve čtyřech, úplně v klidu, ty. Gay YouTube. Eliminate the terrorist. Cože? Ale nic, tamhle Twitch přece. Kde je Twitch, nebo co? Ale přede mnou Lucky je za Twitche. Já to nahrávám tady to všechno, co dneska padím. Když jo. Pak hodíme někam. Sakra. Jsi zvyklý z toho, viď?
Ne, ani ne, já jsem spíš tě překlikl. Shit. Oh. Mě nahadila. To je zmrt. A jak to bude, co to bude? Vás mohli sundat. Au. 11 HP, hoši. Shit. Co je? No. Pěkně jste. Co vás zabilo? Bomby. Bomby. Kam nás střílel týpek? Ze spodu. Ty vole, pacha. Pod váma je. Ještě jeden tam. Další tam byl. A vidím. Napravo je špačko. Napravo, no. Jsem tam. Sorry. Dobrý. Napravo bude. Oh, za náma, špačku. Dobrý, dostal jsem. Bomba je tu. Ze zadu špačku. Já mám jenom jedno HPčko, jo? Takže buď v klidu. Čistá. Macha bomba. Napravo tam budou. A můžu rozdělat ty dveře, počkej, jestli chceš. Ne, nemusíš. Au, za náma. Už tak to dáme znova, ne? Dobrý, ráj, uvidíme. Tyvo, co to mají za zbraně? Já si aspoň v klidu zakouřím. Kolik je hodin? Já budu končit. Já za chvíli končím, já se podívám na seriál a pak přijdu hoši, jo? Mě se ztracena. Asi zakouřím zatím, rychle. Musím to zapalovat. Já ho zapalovat. Co klidně, baví tě to? Baví. Luxus, viď? Locate and defuse a bomb. I am ready. Stay focused, lads.
Jdem tady. Jich je. Shit, shit. Shit. Au. Díky. Pozor. Já nabijím. Tak jsem tady. Hoši, jdu za váma. Oh, ne! Ten? Na konci ne. Atentátní. Okay. Vy jste v té bance, jo, vevnitř. Je. Prostě. Chráně špačku. Jste nahoře, jo? Yeah. Ale to je ale dobrý, tady to jenom stačí uhlídat. Lidé tu druhou stranu špačku. Schovej se, když tak za to, Jose. Běž úplně k tomu. K té bombě a tam lidé se schovej klidně, skvěč úplně. Dobrý, já to vydám špačku tady. Au, za náma. Ještě jedna bomba chybí. Mám 12 zápeček. Já mám 4 HP. Já 14. Já 12. Já to někde slyším. Bude dole v patře. Řekl, že bude dole, nebo nahoře, hele. Ne, to je vršit, aha. Bude dole, podle mýho ta bomba. Hru zleva, jo. Bomba, co ty vole. Viděl, jak se tam bykal, nebo? Ano. Located a bomb. Hele, mám. Location and plant the diffuser. Ale kde je aktivovat? Tady se všem pípat, vole. Tady. Umístí. Kdo jí má tu bombu? To já. Pojď tady, tady jdem se. Když vás neslyším. A kraju tady ty dveře, jo? Ruky, já to kraju za tebou, jo? Yeah. Au. Zase jde po mně. Au. Co budu oživit. Au, už je po mně. Škoda. Víte, že vás neslyším. Nevím. To je divný. Dáme to znovu, tu bombu. Jo, dáme.
Slyšíte mě, Hoši? My tě slyšíme, no. Jo? Jo, už vás slyším taky. A jo, jiná. Letadlo je taky dobrý. No to jsme zkoušeli na začátku, víc klid, ne? Jo. Si pak musím pořídit toho a už bych možná na něj měl. Tak na to musím podívat. Spadlo ti to, máchale. Eliminate the terrorists. A běž ty, Dorotko. A zrovna jsem přebíjel, ne, tyvo. Pamět dopředu. Já tak půjdu rád, že jsem začal za tebou spát. Sorry. Pozor. Dobrý. Pozor další. Au. Dobrý. Ten byl nějaký ožralej. No hlavně jsem ho nemohl se střelit, má hodně vyšel takových nábojů, vole. Pozor, tady je strašně moc těch. Já hodím moc flepovák tam. A jo, dobrý. No, beru spodek. Vyboně. Dvouka s kama, s kama, s kama. Bomba. Já to taky slyším. Cože? Ach jo. Je tam za těma, za dveř... Ne, přímo v té ulice. Za sedl... křesly. Počkej, ty asi nemáš flip. Ne. Co myslíš? Asi mi to nevylečí. Ty výbušiny mě tady nejvíc celou. Au, potřebuji oživit. Muzík jeden. Už tam běží. Ten jeden přišel ze zadu, vole, jeden to. Já jsem to vystřílil. Bacha, máš ho před sebou klid, jo. Tady jak ležím, tak přímo naproti mě.
Hele, já to zkontroluji a hned tě oživím. Jo, tam je, tady za tím už měl být, no. Zatím jsem tam nikoho neviděl, no, takže já to no. Jsem, že to říkal, že tam je, vole. Říkal jsi Špačku, ne. Může být. No, já ten... se tam koukám, nikde nikdo. Přišel ze zadu. Jako mě předtím. A bacha, je tam u něj terorista. To je svidárna. To jsou schody. Tam nahoře byly schody. A už umírám, takže už je to jedno. A je tam terorista, běž ho zabít. Mhm. Nahoře. Jo. Tak mi řekni, jak to... bude hned za tebou. Jak mi to mohl vylíst? Ale to bude takový sviňák. Zepředu? On prostě, oni, já nevím, jak lezou vole, vždycky ze zadu, zepředu. Nice. Že to buzík jeden. Vyhnilej. Já jdu celou dobu, já si to kryju ze zadu. A on mi vleze ze předu, ne? Ty říkáš, že ho máš před sebou. No on byl přede mnou. Ne, on byl přede mnou. A najednou se objevil za tebou. Já jsem si tam právě že šel kouknout. Tam je. No on fakt byl přede mnou, já jsem ji dostal ze předu, ne? Protože to ze zadu jsem zabil. Se tě tam nemohl nechat dlouho. Ale stejně se prodí. Kolik je? Já půjdu na ten Seroš. No, už jdu na ten seriál. Já si dám na chviličku pauzu. Dneska jsem to propadl dost. Okay. Pak dáme ještě. Yeah. Jo.